Takže dobrý den, já myslím, že můžeme začít. Možná ještě na úvod, jmenuji se Petr Pečený, pro ty z vás, co mě neznají. To je dobrý asi připomenout. Každopádně nestihnu všechno, protože třeba jenom multifáze v tenhle ten moment má sama o sobě, WoW a multifáze má sama o sobě 70 slajdů. Pak máme poměrně velkou prezentaci na Overset Mesh, která teda ještě není vydaná, ale předpokládám, že bude poměrně taky hutná, protože těch věcí je hodně. Takže možná, že já dneska multifázi projedu jenom letem světem, uvidíme, jak to budeme stíhat, máme na to hodinku a Overset Mesh asi přeskočíme úplně a dáme si to do nějakých speciálních prostě prezentací pro lidi, co to bude zajímat. Možná, že by bylo fajn, kdybyste napsali do komentářů, jestli to pro vás takhle může být schůdný, respektive jestli byste měli zájem o ty speciální jakoby věci. Já opravdu 120 slajdů teď nemám šanci proběhnout a pokusím se především proběhnout to, co zajímá si všechno, takže nějaký třeba síťování a nějaký změny v interfejsu. To je to, co bych rád dneska s váma prošel. A pak samozřejmě nějaký nastavení solverů a všechny ty věci projdu taky, ale jenom letem světem a asi se tomu pak budeme věnovat trošku podrobněji. Tak to jenom tak na úvod a už se do toho pojďme pustit. Vyšla nám teda nová verze 2020 R1, což je super. Hned první, co si asi všimnete, že se nám změnilo licencování. To znamená, že takový to, že jsme prodávali kdysi AIM, což by měl být nějaký produkt jakoby pod Fluentem, tak ten vlastně ten AIM začal být tak dobrý, že Fluent jakoby možná trošku ohrožoval, ale ani ne tak Fluent, ale spíš v Mechaniklu, to bylo hodně markantní, takže nám ho zrušili. Dobrá zpráva je, že místo toho teď existuje licence Pro, to znamená Fluent Meshy, teda Ansys Fluent a Pro. Tato licence jakoby dneska nahrazuje AIM v tom proudění a je to vlastně osekaná proudařská licence, takže vy ve chvíli, kdy si zapnete Fluent s těma novýma licencema, tak tady budete si moct vybrat, jakou chcete vlastně licenci. Je tam Pro, Enterprise a ještě ta nejvyšší. Vlastně nikoho z našich zákazníků by se to nemělo týkat. To pročko nikdo teďko nemá. Máte všichni ty vyšší licence a možná teda si jenom ukázat, že to pročko je opravdu osekaný, třeba už jenom tím, kdybyste ho chtěli začít používat, tak třeba ve Fluent Meshingu jako takovým, tak podporuje jenom Watertight Geometry Workflow. To znamená, cokoliv budete chtít zasíťovat v tom starém interfejsu nebo v tom starém rozhraní, tak vám to spadne. Nedokážete s tím třeba udělat wrap, jo? Takovýhle věci, když třeba chcete načít TGF, tak vám normálně natvrdo spadne program a napíše vám, že jste použili nedovolenou operaci. Jo? Takže jenom tak pro zajímavost, vy tady budete si moc vybrat a rovnou tady budete mít, tuším, ten Enterprise všichni, nebo něco ještě vyšší. S tím pročkem se samozřejmě změnily nějaké tady věci, co se týče toho rozhraní. Vidíte, že když si zapnete pročko třeba, tak dáte turbulentní modely a vypadne na jich na vás jenom pár těch opravdu pár základních, které ale samozřejmě se asi nejvíc používají a nemáte šanci si vybrat něco dalšího. Takže K Omega SST nic víc tady nenavolíte v tenhle ten moment. Když se na to koukneme, máme dneska trošku jiné rozhraní zase díky tomu, jiné ikonky. Přibyly nám tady nějaké funkce, vy když si to odevřete, tak to na tom poli hned na těch svých panelech nástrojů najdete, je to něco o grafice. Změnilo se nám tady tato možnost, která byla přebraná teď z Fluent Meshingu, že můžete všechno skrýt, část toho skrýt a můžete samozřejmě, co jste naposled skryli, se na to podívat. Tohle je něco, co je z Fluent Meshingu. Bohužel je třeba říct, nebo bohu dík, že i ty ikonky, to je jejich grafická podoba, tak dneska i ve Fluent Meshingu bude úplně jiná. Jako respektive bude taková, jakou ji vidíme teď na té obrazovce. Jo? Což samozřejmě může být zákazníky vnímáno negativně, že se zase mění nějaké ikony. Já bych k tomu jenom chtěl říct, že jsem načet někde nějaký článek, ve kterém bylo popsáno, že to, že právě v každém softwaru vám drobec mění ikonky, tak díky tomu, že vy musíte právě o tom přemýšlet, že tam máte novou ikonku, tak je to jako nejlepší prevence proti mozkovým příhodám potom, jo, v tom nějakým vašem starším věku, což je až jednou nastane, což si myslím, že je super, jo, takže je to třeba brát takhle pozitivně s těma ikonkama. Zase na druhou stranu musím to říct, i když jsem to původně říct nechtěl, tím, že se mění ikony, tak samozřejmě některý lidi to může dostat trošku do stresu, včetně mě. A když zase jste ve stresu, tak potom se vám může stát, že vás přepadne Alzheimer, jo? Ve starším věku. Takže to je jenom taková vsuvka vtipná k těm ikonkám, co já si o tom myslím. Další věc, která je ale už úplně super,
máte tady nějaké vytváření nových ploch. To znamená, že když si vytváříte plochu, tak je tady možnost, kolik těch ploch chcete vytvořit a jaký mezi nima má být mezera. Jo? Takže buď si to můžete vytvořit normálně natvrdo, anebo si to samozřejmě můžete v tom grafickém okně takhle roztahat, přesně jak je to tu ukázané na tom videu. Což si myslím, že je fajn, protože většinou, když člověk potřeboval něco vyhodnocovat, tak si dělal ty řezy a potřeboval ty surfacy, prostě dělat třeba 3, 4, 5, tady jich 10 zrovna a musel to dělat pořád dokola, jo? 4x tu samou operaci, dost to zdržovalo, bylo to nepříjemný. Dneska si to můžete udělat v jednom rozhraní, v jednom okně. Jak s těma planeama, tak tady s isosurfacama. S isosurfacou, když ji vytváříte, tak je to to samé. Zase tu máte tu možnost, kolik těch isosurface chcete udělat, jaký mezi nima má být rozdíl. Jo? V tenhle ten moment je to nějaká teplota, tak třeba po 5 stupních. To je zase prostě věc, kterou asi oceníte jako uživatelé. Je tady další z těch věcí, možnost přidat si do grafického rozhraní nějaký, respektive vaše okna. Jo? Takže se můžete podívat v jednom grafickém rozhraní, třeba i na monitory něčeho nebo na rezidua. Vidíte to všechno najednou, což samozřejmě v dnešní době velkých monitorů se může hodit. Je to takový příjemný, nemusíte to tam složitě překlikávat. I pro nějakou tu vizualizaci těch výsledků to může být fajn. Teďkon, prosím vás, zase nějaký nový rozdělení těch záložek tady nahoře té grafické konzoly. Samozřejmě všichni s tím máte tu zkušenost, že děláte hodně monitorů, protože vás zajímá hodně dat, kvůli tomu samozřejmě se to počítá. Děláme hodně dat a najednou tady máme 10, 20, 30 těchhle těch věcí, těch třeba monitorů a už se v tom nikdo nevyzná, jo? Je v tom nepořádek. Teď si zobrazíte třeba nějakou konturu teploty, zastavíte si to, chcete se do toho podívat a teď mezi těma 30 vlastně nemůžete najít, která to je. Tak tomuhle zase oni vycházejí vstříc a dělají to tak, že vám ty vaše věci, které jsou jako nastavené automaticky, udělají jakoby v šedém rozhraní, jsou šedě a jsou jakoby napravo na té liště. A cokoliv si zobrazíte novýho, tak se vám objeví nalevo v liště a vy to hned najdete a ještě se vám to graficky zobrazí jakoby barevně. Takže poznáte to, co vlastně teď na to koukáte, na nějaký ty kontury od třeba monitorů, který máte jinak nastavený. Což si myslím, že zase hrozně příjemná věc, na to se nechá zvyknout. Dál, co to tady máme? Máme tady rozdělení těchhle z těch kontur. Já jsem se o to nikdy moc nezajímal, jak to s těma konturama je. Vím, že prostě někdy jsem si na ní kliknul a přepsal jsem si tu původní, pak jsem ji složitě hledal. Bylo to v různých verzích zase různě. Teď to vypadá, že se to ustaluje. Zase je to poměrně jako užitečný nástroj. Máte tady display. Kliknete na konturu, dáte display. Display se vám zobrazí samozřejmě ta kontura a vy si ji můžete přepsat. Ale můžete samozřejmě tu konturu dát display in, zobrazit v novém okně, nebo máte tady add to, to znamená, že když máte třeba konturu 2, máte na ní něco zobrazeného, kliknete si na konturu 1, dáte add to kontura 2 a tím pádem zobrazíte obě dvě ty kontury najednou. Je to teda něco, jako byly dřív scény, akorát, že teď to jde udělat jakoby v tomhle rozhraní jednodušejc a rychlejc, nemusíte nějak složitě nastavovat scénu. No a samozřejmě ještě máte tu scénu, takže si to můžete přidat přímo do té scény a nemusíte zase v té scéně složitě něco zaškrtávat a něco tam nastavovat. Takže zase nějaký zpřístupnění těm uživatelům zlepšení. To já jako vnímám jako pozitivní. No, máme tady nějaký nový nastavení expression, nebo respektive nějaký zjednodušení těch funkcí pro expressiony. O tom se asi nebudu dlouze zmiňovat. Vy si samozřejmě pak máte šanci najít tenhle ten slide, koho to zajímá, nastudovat si, co všechno se změnilo a co vám tady přibylo nově. Tak, novinka, která zase můžete si expressiony nastavovat jako vektory, byly nějaký vektorový operace. Co je zajímavé, že si expressiony dneska můžete vyhodnocovat v konturách, takže se podíváte, co jste vlastně tou expressionou nastavili, jak to funguje. Zase, koho to víc zajímá, může se sem na to podívat. Teď profily můžete, teda expressiony můžete kombinovat s profilama. Zase ten slide tady je, já ho jenom ukazuju, nějak ho komentovat složitěji nechci. Teďkon jsou tady v těch expressionech, čehož si možná taky všimnete, je tady nastavený různý barevný schémata, to znamená, že ty profily podle toho, co kam píšete, tak se jakoby barevně mění tyhle ty věci, podle toho, co která věc znamená, s čímž samozřejmě se zlepšuje nějaká ta přehlednost.
Plus máte tady nějaký manažer těch profilů, to znamená, že těch expression, pardon, to znamená, že se do expressiony můžete dneska podívat a ono vám mimo jiný třeba napíše, kde jste ji použili a samozřejmě vám napíše třeba jednotky ty expressiony, což si myslím, že může být fajn. Takže se můžete do těch expression tady podívat na jednom místě. Tak. Je tady zase samozřejmě nějaká, takže zase nějaký vývoj těch expression a nějaká práce s tím, aby se v nich člověk vyznal, což nebylo úplně samozřejmostí. Teďkon věc, která je zase úplně strašně fajn v tom uživatelském rozhraní, protože třeba já jsem si za boha nemohl zapamatovat třeba Full HD rozlišení, jaký je tohle číslo 1920x1080, musel jsem to sem psát jako vždycky ručně, když jsem chtěl ten obrázek, pak jsem na to někdy zapomněl, udělal jsem si obrázky, zjistil jsem, že když je dávám do prezentace nebo je promítám na nějaký plátno, tak mají malý rozlišení, nebo že když si sem nandám to rozlišení, tak se mi pak promítají třeba do té vyhodnocovací osy. Dneska by to mělo být odstraněné, to znamená, nemusíte si to tady moc jakoby řešit složitě, jenom si vyberete, jaký rozlišení chcete, je tady Full HD, tady je to napsáno 4K, je tady rozlišení, pak samozřejmě vaše rozlišení, nebo můžete používat zase rozlišení okna, jak jste byli doteďka zvyklí, takže nemusíte ty čísla vypisovat složitě ručně. To si myslím, že třeba já hodně oceňuju. Jdeme dál, to samý pro video. Jsou tady nový formáty videí, mimo jiné třeba MP4 AVI, a k tím videím, když si je nastavujete, nějaký ty animace, tak si zase můžete tady skliknout, jakou chcete kvalitu. Je tady nějaký best, high, medium, low. Můžete si to na video poměrně jednoduše, rychle nastavit, což samozřejmě taky nebylo samozřejmostí. Krok vpřed, který ocení, myslím si, každý, kdo ty videa někdy dělal. Změnily se jakoby varovné hlášení. Vy víte, že už od minulých verzí, doufám, že je to od minulých verzí, protože já už samozřejmě s touhle verzí pracuju asi měsíc, takže už ji mám pod kůží. V minulých verzích už přibyly tyhle jakoby znaky. To znamená, když jste měli nějaký warning nebo error, tak vám to tady zašlo svítit červeně a vy jste si kdykoliv to mohli rozkliknout a do toho warningu se podívat. Měli jste ho tady vypsaný. Nemuseli jste ho složitě hledat v té konzoli. Dneska je to ještě zlepšený v tom, že rozdělili warningy a errory, to znamená, jsou tu takové ty dvě záložky proto. A vy samozřejmě se můžete podívat, co je warning a co je error. Dřív to bylo dost nepříjemný, protože se v tom člověk musel složitě přehrabovat. A samozřejmě, teď nevím, jestli je tu animace. Jo, je tu animace. Ve chvíli, kdy potřebujete ten warning najít, kdy vám ho vypsal, tak stačí do něj kliknout a on vám ho v té konzoli najde. Což si myslím, že je taky fajn. Jo, protože dřív vám vypsal warningy a kde byly. Těžko se to hledalo. Takže to je věc, kterou si vyzkoušejte, určitě ji přijdete na chuť taky. Kromě těch ikon jsou tady vlastně jenom samý skvělý věci nový. Máme tady nový jakoby schéma, který je dark. Koukněte se na to, komu to vyhovuje. Ta černá barva, vždycky vím, že v AutoCADu hodně lidí říkalo, že to bylo úplně skvělý, že byl černý, protože to tak neunavuje oči. Jo? Takže opravdu je to asi v tomhle z tom nějakého zdravotního hlediska, je to fajn, že kdo s tím má třeba problémy s těma očima, tak si to může dát černě a není to tak náročný pro něj. Samozřejmě potom si to může tady nastavit jednoduše v preferencích, jo? To je asi jasný, kde se to nastavuje. Tak, jsou tady nějaký simulation report, to přiznávám se, jsem tolik ještě neprověřil, co přesně znamená, ale měli byste si tady nějaký reporty z vaší simulace, který vás zajímají, úplně jednoduše být schopný vyklikat a ukládat si je někam jako PDF nebo HTML formát. Takže na to se podívejte. To stojí asi za to vyzkoušet, já to vyzkoušení nemám, takže bych lhal, kdybych přesně říkal, co to tady znamená. Tak, tohle je zase nějaká změna. Já se přiznám, že ten ribbon nahoře úplně moc nepoužívám. Jsem z té staré školy, jsem starší ročník asi už dneska. Vystačím si tady nalevo s tím stromem, s tím pracuju. I když samozřejmě, kdo s ním pracuje stejně jako já, tak asi mi dá za pravdu, že se v poslední době dost znepřehledňuje tím, jak se tam přidávají pořád nový a nový funkce. Tak každopádně, ale vím, že lidi, kteří s tím začínají pracovat, tak spíš využívají tenhle ribbon, tak pro ty z vás, kteří ho používají nahoře, tak tady zmizela u konturu možnost edit. Můžete si tu nahoře jenom vytvořit novou konturu. Pokud ji chcete editovat, tak už to můžete dělat právě jenom v tom stromě. Co to má za logiku, úplně nevím. Nicméně je to dneska tak.
Pokud by to někomu nevyhovovalo, může si to zase samozřejmě přepnout do legacy v nějaké grafice u preferences. A potom by to tamto edit měl mít zpátky. Takže jenom tak, abyste se nedivili, kdo je to na to zvyklý, na ten ribbon, že je to teď trošku jinak. Další věc, které je třeba se věnovat, je dneska síťování. Zase Fluent Meshing Workflow. Vy víte, že ten Fluent Meshing už se ustálil, vlastně prakticky s ním síťují všichni, že by někdo síťoval ve Workbench Meshingu, tak je možný, že se mi to někdo bojí říct, ale nevím o tom. Z těch našich zákazníků na ten Fluent Meshing se přešlo poměrně jakoby, řekl bych, jakoby živelně. Teďkon, Fluent Meshing Workflow se ale taky mění dál nějakým způsobem. Co je zajímavé, tak ve všech těch novinkách, které já tady nějakým způsobem reflektuju, a už to bylo v minulý verzi, tak oni vlastně upravují jenom Watertight Geometry Workflow a ten Fault Tolerant Meshing. Takže vlastně to staré rozhraní, ve kterém já jsem vás to všechny školil, tak dneska už se nikam neposunuje a jakoby se s ním nepočítá. Já jsem vlastně v tomhle tom jakoby vždycky takový ten, že ty nové technologie hrozně prosazuju, takže to třeba to Watertight Geometry Workflow jako periodicky vždycky zkouším, ho zase, jestli to jde nebo nejde, a musím říct, že ty kroky jsou tam mílové, že se to opravdu posouvá a je to skvělý. Nicméně, abych si myslel, že to třeba nahradí to starý workflow, tak to v tenhle moment bych nemohl ještě úplně říct. Ale každopádně ten trend je zřejmý, takže pojďme se bavit, co je novýho v tom Watertight a Fault Tolerant Meshing. Tom Watertight je teď udělaný, že když máte nějaký objekt, který je periodický, tak vám ho automaticky může rozkopírovat, zase tady někde jednoduše, a na těch rozhraních, co jsou tady periodicity, tak vám udělá rovnou interfejsy. Což je, myslím si, fajn. Kdo to používá, tyhle ty věci, tak to může využít. Co je krásná funkce, a mně se to hrozně líbí, a v tom starém workflow mě vlastně hrozně chybí, vždycky mě chyběla, tak je to v tenhle ten moment, že si můžete vytáhnout, respektive udělat ten sweep z nějakých těch okrajových podmínek. To znamená, nebo z nějakých těch jakoby ploch, si můžete ve chvíli, kdy máte hotovou objemovou síť, vytáhnout sweep. To vlastně vždycky šlo i v tom starém rozhraní, ale nepodporovalo to polyhedry. Teď, jak je vidět, tak to takhle můžete už udělat, strukturovanou sítí, vytáhnout polyhedry. Jestli by to fungovalo i na velký členitý povrchy, tím si nejsem jistý. Jo? Ale nemám to vyzkoušený. Otázka je, jestli bych se s tím Watertight Geometry Workflow vůbec tím velkým členitým povrchům dostal do fáze objemové sítě. Takže to asi zatím možná ne, ale dřív či později, to přijde, tak je třeba to reflektovat. Tohle je nicméně skvělá funkce, že to je podporované polyhedrama. Meshing mod usability, to je vlastně pro celý Fluent Meshing. Toho si všimnete, že ve chvíli, kdy chcete dělat clipping plane, to znamená, chcete si to rozřezat a koukat se do té sítě, ať už povrchový nebo té stávající, tak vám tu teďkom přibude takovýhle osový kříž, a vy si můžete ten osový kříž úplně stejně jako ve Space Claimu prostě nějakým způsobem začít točit. Takže dneska už neděláte ty řezy jenom X, Y, Z, jak jste byli zvyklí. A vím, že potom byla velká poptávka, aby se to změnilo, ale můžete si to říznout vlastně pod libovolným úhlem, jak vás napadne. Ten úhel teda nejde nastavit natvrdo, jak by se mohlo zdát, že je jasný. Ne, můžete to zatím jenom tahat těma šipečkama. Nicméně už tak je to velký pokrok a to, aby to šlo natvrdo nastavit, si myslím, že je jenom otázka času. Teď se samozřejmě změnil tato věc, co vám ukazuje ten progres, jak moc rychle ta síť se generuje, kolik vám ještě zbývá, tak samozřejmě měla by teď fungovat líp, než fungovala doposud. A neméně důležitý u toho Fluent Meshingu je, že dneska už to podporuje ten CFF formát, to znamená ten H5. Můžete ho teda načíst a dokonce tu síť v něm můžete uložit, což si myslím, že je fajn. Tak. Co zase platí pro celý Fluent Meshing, i když tady píšou, že jenom Watertight Geometry Workflow, je paralelní síťování polyheder. To znamená, že když děláte objemovou síť, tak už to není, že byste museli používat PolyHexCore kvůli tomu, že chcete síťovat paralelně, to už dávno ne. Je to dneska o tom, že si můžete zaškrtnout u polyheder, si můžete zaškrtnout, že chcete síťovat jakoby paralelně i polyhedry. A samozřejmě HexCore option, takový to 1:8, abyste měli ten přechod krásně plynulej z té polyhedry do té hexy a neměli jste
mezi tím ten problém, že když je menší hexa a větší, tak je mezi nima nekonformní rozhraní, tak to je to 1:8 transition, tak to už dneska by mělo jít taky síťovat paralelně. Tak. Další věc, která tady je, je refinement regions, můžete si prostě přidávat, tady v tom, to už je v tom novém workflow, zase samozřejmě, můžete si přidávat regiony, který budete používat na to, aby se vám zajemněla síť. A ty regiony nejsou tak, že si je musíte někde složitě vygenerovat, ale jenom ukážete ten rozměr, jaká má být vzdálenost od toho povrchu a on takhle krásně ty tvary dělá jakoby s tím povrchem a zajemňuje vám síť, což si myslím, že může být hlavně pro tu vnější aerodynamiku jako zase skvělá věc. Proč ne? Tak. Další věc je, která trošku chyběla právě z toho starého jakoby prostředí, že si můžete uložit size field. To znamená, že pokud načítáte hodně podobnou geometrii pořád dokola, což se vám asi třeba minimálně v tom watertight geometry workflow stane, minimálně mně se to vždycky stává, že to načítám 4x, 5x, než to mám opravdu tak čistý, aby to ten algoritmus sebral. Nicméně je otravný potom ten size field pořád dokola prostě tam přepisovat, jo. Takže dneska už to tak není, můžete si ho uložit a pak rovnou načíst, nemusíte ho psát pořád dokola. Zase super věc. Tady je nějaké zlepšení v mezních vrstvách, respektive v kvalitě povrchové sítě, tím, že už tady není automatický remeshing, ale je tady něco jako refaceting, a místo auto-remeshing. Můžete si to tady jednoduše přepnout. Jak to funguje, se přiznám, že nevím, nemám to vyzkoušený. Tak, fluent meshing paralel polyhedra pro ten špinavý CAD, to bych asi nechal bejt, to už jsem se o tom zmiňoval. Co vlastně chci ukázat, že jsou tady pro ten fault tolerant meshing workflow, tak zlepšili teďkon nějaký ty opravy děr, když najdete prostě, že tam máte problém, že vám ty díry, jako u klasického vrapu, lezou do sebe, nemáte problém to zavrapovat, ty regiony, tak dneska už si to můžete opravit manuálně a můžete to opravit přímo v tom prostředí toho fluent meshingu, což zase je super. Zase máme tady nějaké zlepšení pro ten vrap v hledání děr. Funguje to líp, což zase samozřejmě funguje i pro normální vrap. Že zase tohle prostředí, který by zase mezi verzema se měnilo, až nakonec nějakou dobu vůbec nefungovalo, tak se nám zase vrací a ta jeho funkčnost začíná být prostě zase lepší a lepší, což je fajn. Kdo na to byl zvyklý, tak to určitě ocení, že nějakým způsobem to zase teď funguje a funguje to dobře. Overset mesh in fault tolerant meshing. K tomu bych se možná potom rád věnoval v tom overset meshingu, protože k tomu uděláme ještě nějaký speciální Teams nebo Webex, chcete-li, na překrývající se sítě. Nicméně jenom pro zajímavost bych tady řekl, že i ten fault tolerant meshing má najednou teďkon možnost vytvořit vám překrývající se sítě, což asi v tenhle moment oproti tomu předchozímu, jako workflow, kde to nebylo, je hodně velký krok dopředu. Protože ve chvíli, kdy vy jste třeba měli problém, takže vy si můžete tady udělat rovnou mu nadefinovat, ano, ty sítě jsou v sobě, ale protože budou překrývající se, tak je na síťu jakoby odděleně, což je super. A na tom dalším slajdu je vlastně vidět, co je na tom super, že to jde rovnou ve fluent meshingu. V tom fluent meshingu je super, že vy vlastně si tady můžete podívat se, kde máte ty jakoby sirotčí buňky, jo? Orphans, nebo neumím tu výslovnost, ty buňky, které se vlastně nespárovaly při těch překrývajících se sítích. Dřív to bylo tak, že jste to museli zapnout v solveru, tam to zinicializovat, ne, respektive napřed nastavit, pak zinicializovat, pak se teprve viděli, je, mám tu špatné buňky a vraceli jste se zpátky do síťování. Tohle by měl být poměrně velký krok vpřed. A je fakt, že když děláte ty překrývající se sítě, že to většinou nejsou složitý geometrie v tenhle moment, aspoň to, k čemu já jsem se kdy dostal, takže se můžete už tady na té úrovni podívat, jestli je to v pořádku nebo ne, případně to přesíťovat. Tady je nějaký příklad, je to nějaký prostě motor, který se dělá, respektive nějaký člun, který plave prostě po hladině a je to právě dělaný tím overset mesh. Má tady samozřejmě nějaký motor, který ho pohání. A budu teď pokračovat rovnou na turbomašinery. Turbomašinery, zase bych k tomu řekl něco a nemyslím to nějak zle. Nebudu dneska zmiňovat CFX. K CFXu je, prosím vás, dneska v novinkách 10 slajdů. Z toho jeden slide nebo dva slajdy jsou na to,
že je možný dělat paralelní síťování ve Fluent Meshingu na, Hexcore, jo? Na ten klasický Hexcore, kde jste to aproximovali tetrou a potom do jádra vám to rostlo hexem. A další slajdy jsou na to, že je možný z CFX dneska pouštět na cloudu, což je prostě, myslím si, velká novinka, dřív to možný nebylo. Pak je tam asi 3-4 slajdy na něco dalšího. Koho to bude zajímat a kdo ještě dělá v tom CFXu, rád vám to poskytnu a pošlu vám ty slajdy jakoby zvlášť. Napište mi to klidně do komentářů. Dneska vlastně to Turbo Machinery se nějakým způsobem zase překlápí do Fluentu, i když Fluent má dneska na Turbo Machinery tři slajdy jenom, takže to není za stolik. Jedna z nich je ta interakce toho Blade Row s mixing planem, takže nějaký prostě zlepšení zase pro ten mixing plane zlepšení těch přechodových podmínek nebo interfejsů. Můžete se tady na to podívat. Já to nechci zase komentovat, protože nechci si tu hrát na nějakého odborníka teďko na Turbo. Už jsem hodně dlouho takhle nic nepočítal s tím. Co je zajímavé a co si zase samozřejmě pamatuju, tak CFX vždycky poráželo Fluent minimálně v té mokré páře. Vím, že i třeba jeden náš zákazník z Plzně dělal si na to nějaký pokusy a ten Fluent opravdu, je to tady vidět, oproti tomu měření vycházel mimo, jo, v tomhle rozhraní nebo v tom místě. Vycházel dost mimo. Dneska Fluent má ten nový model Young Droplet Ground Formula, který je tam přidaný a měl by na tom být vlastně stejně jako CFX. Takže to, co uměl CFX, dneska v té mokré páře měl by umět i Fluent, což si myslím, že je zase zajímavá věc. A další věc, zlepšují nějakým způsobem Flutter, že proto připravují nějaký sítě. No a to jsou vlastně ty tři věci, které se dneska vlastně mění v tom turbo pro Fluent. Takže zase pokračuje ten trend, všechno, co umělo CFX, naučíme Fluent a uvidíme, jak to dopadne. Battery modeling, to je zase věc, která se dneska rozjíždí v České republice jako hodně lidí se snaží prostě stimulovat baterky, takže tomu se pověnuju. Toho, čeho si všimnete, že battery model teďkon je tady rovnou daný v těch modelech, můžete si ho rovnou zapnout. Dobře, tak OK, to asi nikomu neublíží, ale zase to vypovídá o tom, jak ty baterky jsou teď žádaný, že to sem takhle přidávali. Já si pamatuju, že pár verzí zpátky jste to museli složitě zapínat přes TUI. Je tady přidaný, že dřív jste baterkám, když jste teda chtěli nastavovat ty ztráty nebo zdroje těch baterek ve vatech, což jsou ztráty, jenom jako na tvrdo, protože samozřejmě můžete nechávat dopočítávat schemismu, tak jste je mohli nastavit jenom konstantní. Dneska už to tak není, můžete si je zadávat prostě konstantní, můžete tu udávat, v jakém čase jsou konstantní, jak dlouho, a můžete si je samozřejmě zadávat profilem v závislosti prostě vaty na čase. Takže prostě máte nějakou svoji vybíjecí charakteristiku, víte, jak se to bude chovat, a dokážete tam prostě dát ten profil, což myslím si, že hodně lidem jakoby usnadní práci, nemusíte to doprogramovávat nějak UDF-kama. Co je tady dál daný, tak samozřejmě ty, jak se tomu zase říkalo, bary nebo tak nějak, jste museli vyklikávat, když jste chtěli spárovat, všechno jste to museli dělat ručně. Bylo to poměrně náročné, když ta baterka byla složitější, dneska už to tak není. Můžete si vybrat vždycky nějakou skupinu, kterou připojíte k jiné skupině a nějak s tím takhle pracovat, což zase je fajn věc. Tak to jsou jenom ty základní slajdy, samozřejmě na to celá prezentace, co všechno se v baterkách změnilo. Teď se budu věnovat tím multifáz a DPM. Co se změnilo? Tak hodně teďkon zase registruju, že se mění jakoby volume of fluid, že se na něm hodně pracuje. Je to třeba asi v souvislosti, nebo možná v souvislosti s tím, že ANSYS teď dost zlepšuje jakoby metodiku počítání převodovek. Minimálně já to jako registruju, že těm převodovkám se teď dost věnuje v těch novinkách. A myslím jako ozubený soukolí celkově, jak se chovají nebo nechovají. Máme tady i v Čechách velkého zákazníka na to, takže je to takový fajn, že to vlastně vidíme, že přesto, že se tomu ANSYS jakoby věnuje hodně, tak ještě tam pořád je nějaký jakoby díra, takže to asi je o tom, že ten trend bude pokračovat v tom zlepšování. Tomu jakoby teďkon věřil. Jsou tady prostě nějaké zlepšení v simulace. Týká se to zase vysokorychlostních věcí. To znamená, že právě pro ty soukolí, kde se prostě otáčí ty kola proti sobě rychle, je to právě zase myšlený, to je vlastně to, co jsem říkal,
A zase je to pro pohybující se sítě, jo? Takže přesně jako v tom duchu, že se snaží víc vstříc s těm lidem, co s tím počítají ty převodovky a snaží se to právě jim ušít nějakým způsobem na míru. Takže to zlepšují pro věci, které se rychle hejbají proti sobě a které se vůbec jakoby hejbají. Čím samozřejmě taky souvisí ten overset mesh. Je tady nějaká jiná turbulent inicializace, abych to nějakým způsobem uvedl na pravou míru, abych něco nezapomněl. Je tady zlepšená explicitní WOF time integration, to znamená, že ty převodovky samozřejmě, jak se počítají nestacionárně, tak by se především měly počítat jako explicitníma schématama. Takže zase jdou tím převodovkám naproti. Explicitní schéma mělo by zlepšit nějakým způsobem tu stabilitu. Ukážeme si to asi tuším na dalším slajdu. Doufám, že to říkám dobře. Georeconstruct, zase interface, je nějakým způsobem zlepšený. To znamená nějaká přesnost. A na dalším slajdu to snad bude vědět. A je tady nějaká přidaná float sum remove method. To já úplně přesně nevím, co znamená, je třeba to asi ještě rozkoukat. Je to tady se to tuším někde zapíná, takhle. Tak jedeme dál, já nevím, jestli mám animaci k tomu, mám tady animaci, je tady právě přesně vidět, že vlastně s Courantem 0.13, té starší verzi, když jste chtěli řešit nějaký převodový ústroj, je to samozřejmě hodně zjednodušený příklad, tak jste mohli mít jakoby, tak jste byli přesní, byli jste tam, kde jste chtěli být. Tady, když se podívám na to, když jste už ale zvětšili Couranta na 0.33, tak bohužel už vám to zašlo jakoby dělat nesmysly, to vovko. Tím tuším, že je toto georeconstruct, jo, tady přesně to píšou. A dneska ten pokrok je, že dokonce i s Courantem 1, to znamená vůči tomu 0.1 je to 10x rychlejší, tak byste měli dosahovat podobných výsledků. Což si myslím, že je zase hrozně velký posun pro ty lidi, co se baví o těch rotačních strojích a o těch vovkách. Jo, zase je to vidět, je to super. Takže vyzkoušet, určitě doporučuji. Co se tady změnilo dál, tak samozřejmě Modified Body Force Weighted, je to Graphic User Interface, je tady prostě změněný pro to nastavení. Modified Body Force Weighted, je tady Hybrid Nita, rovnou v tom. Můžete si to tady prostě nastavit, nemusíte to schánět někde složitě, prostě v nějakém tujíčku. Potom je tady non-iterative time advancement, to je prostě NITA. NITA options, pardon, je tady v tomto to integrovaný GUIčko, rovnou prostě v tom nastavení toho solution. Modified body force weighted, to by mělo být někde tady, teď to samozřejmě nevidím, jak to koukám na tom malém monitoru. A je tady integrovaný GUIčko pro stabilization metody. Jo? Ty stabilization metody zase nemám to úplně ošahaný, takže... Takže jenom, aby bylo jasný, kam se to jakoby vyvíjí v tenhle ten moment. Teďkon trošku už upustíme jakoby ty převodovky, protože tohle to si myslím, že se týkalo především těch převodovek. Je zlepšení v boiling modelu. To je takový ten population balance, nebo to byl ten boiling model pro to zlepšování, myslím si, pro ten automotiv především. No, je to dneska dělaný, že vychází vstříc tomu automotiv. A co je zajímavé, že sem přidali prostě nový modely pro ty boiling. Tak to je breakup model, Liao, zase pardon, nevím tu výslovnost. Je tady nějaký Lubchenko wall lubrication model, Shaver and Podovsky lift correction, jo, zase model a Hessem Kemper, přesně nevím. Tyhle ty modely jsou tu dneska přidaný. Mělo by to samozřejmě být lepší a rychlejší, to je jasný, to nechci úplně ani zmiňovat. A je tady calculator toolkit pro ten population balance model, že si to můžete nějakým způsobem tady zkalkulovat, jak to má být nebo nemá. V tom DPMku je tady Particle Injection Improvement. Vy víte, že v tom grafickém rozhraní vám to zašlo vykreslovat směr toho injection, když jste si to tam nějakým způsobem dali, pro ty z vás, co to používá. Bylo to náročnější, protože trvalo dlouho, než se to zobrazilo, vy jste něco změnili, znova se to zašlo přezobrazovávat. Samozřejmě nikde jsme na to jako nějak neupozorňovali, ale s těma zákazníkama, s kterýma to řešíme, tak víme, že to problém byl. Tak dneska slibujou, že v té nové verzi, a možná bych to neměl říkat, ale vyzkoušení to opravdu ještě nemám, tak zlepšili tohle vykreslování. Že by to mělo opravdu fungovat dobře, nemělo by se na to čekat, to je jedna věc. A pak druhá věc, že ty injectiony defaultně nemají nastavený, mají nastavený tuším na 1 mikron, jo, teďko. Jo, že initial particle size je teď 100 mikronů, myslím, že to bývalo 1 mikron nebo tak. Což 1 mikron samozřejmě je nesmysl. Teď paralelizace DPMK.
Úplně upřímně moc nechápu tenhle slide, ale zase bylo by nefér ho sem jakoby nedát. Píšou, že když máte DPMko, tak vám to teď počítá rychlejc, co se týče paralelizace. Já jsem vždycky měl za to, že DPMko paralelně se nepočítá. Podle tohoto slajdu se počítá. Zase mohl jsem ten slide vypnout, nevypínám ho, je to na zamyšlení. Jo? Jak to, že teda, když to DPMko nepočítá, možná, že něco mi uniklo někde. DPMko paralelně se nepočítá, tak jak to, že tu ukazují tohle, tohle přece znamená, že paralelně DPMko se určitě počítá. Tak jenom na zamyšlení, nikde jsem to ještě nedohledal, že by bylo to napsané, bylo to nějaký povídáníčko jiný. Tak, je tady přidaný nový wall erosion model, což je, myslím si, fajn. Pro ty z vás, koho zajímá ta eroze na těch stěnách, tak máte tady prostě nový model, který by vám to měl zlepšovat. To je jenom taková zmínka. Co je zajímavý, a když já jsem představoval kdysi na novinkách, že teď to umí Vovko to DPM, Volume of Fluid to DPM, tak se mě všichni ptali, no a funguje to i naopak? Bude to fungovat naopak? A já jsem říkal, no nefunguje to naopak, je to jenom Vov to DPM, kdo to chce používat naopak, tak má jakoby smůlu. Tenhle ten moment, tak prosím vás, dneska už je všechno jinak. Tohle je asi podle mě jedna z hrozně velkých novinek a i pro ty převodovkáře třeba, že dneska už umíme to udělat WoW to DPM, ale i DPM tu WoW od té nové verze. Můžeme se podívat zase na nějakou animaci. Nevím, jestli tohle byl zrovna DPM tu WoW, ale byla to nějaká kombinace WoWka do sebe. Ale budiš, to bylo asi jakoby DPM, ale ten velký model. A je tady ten model transition ukázaný zase. A tady animace teď nemám pro jistotu. Takže DPM můžu dávat do WoW, ale funguje mi to i, že z WoWka se dostanu zpátky do DPM, což fungovalo teda předtím, ale můžu to DPM dělat na Lagrange WoW film, což zase samozřejmě dřív chodilo. Z Lagrange WoW film můžu do DPM a ještě samozřejmě umím tu iteraci WoW tu Lagrange WoW film, která nejsem si jistý, jestli fungovala a jestli fungovala dobře Lagrange WoW film do WoW. Takže mám tyhle ty věci, můžu to používat prostě mezi sebou. Nějaký ten praktická ukázka, k čemu to vlastně vede, tak v tenhle ten moment můžu třeba počítat stěrače, jak fungují nebo nefungují. Je tady k tomu zase nějaké povídání, je to WoW Lagrange WoW film, DPM to WoW a WoW Lagrange WoW film a můžu nějakým způsobem teďkon díky tomu třeba počítat stěrače, ale samozřejmě i rozstřih nějakých kapalin v těch převodovkách nebo nějaký ostřikování čehokoliv, kdekoliv. Vidíte, že tady mají ty particle, které na to dopadají. Máte tady WoW volume fraction, která teda moc nefunguje, ale film thickness, což je ten Lagrange WoW film. Vidíte prostě tloušku toho filmu a ten výpočet. Nevím, co je teda špatně na tomhle. Jo, tady. WoVko, že to tady prostě stýká a tvoří se z toho WoV. Nemusí se teda vlastně věnovat člověk tomu Lagrangeovi. Jo, vidíte to tu. Takže zase super věc, zase určitě posun dopředu. Tady máte zase nějaký další příklad, k čemu je to možné jakoby použít. Vidíte, že tu prostě lítá DPMko. DPMko se usazuje na stěně, což je prostě nějaký Lagrange. Ve chvíli, kdy vzniká prostě větší, no z toho z té stěny to může samozřejmě jít zase dál, což zase se změní na DPMko. Ve chvíli, kdy to dopadne někam zase dál a Lagrange už nestačí, tak se to mění na WoVko. Si myslím, že zase něco, co nějakým způsobem lidi využijou, protože těchto z těch aplikací je relativně hodně a teď to bylo prostě náročné upočítat, to by se mělo změnit. Samozřejmě, kdo bude chtít k tomu jako něco povídat dál, nebo kdo to bude chtít otestovat, není problém se na mě obrátit, můžeme to spolu prokopnout. Tak, High Resolution Tracking, to jsem vlastně ukazoval v nějakých těch představení nových verzích minule, že to bylo pro DPMko, tak dneska už High Resolution Tracking, to je takový to zaškrtávátko High Resolution Tracking, který platí pro nějaký spektra malinkatých kapiček, tak prosím vás, dneska už je přidaný i do Dense DPM modelu. Víte, že by to mělo být teda fyzikálně správnější, že to tady je a ty kapičky se tu nějakým způsobem usazují. Animace k tomu v tenhle ten moment není. Je tady zase overset mesh, zase trošku nějaká ukázka toho, co se všechno změnilo, tak je tady, že když DPM-ko prochází overset meshy,
nějakým způsobem, že ta overset mesh už si s tím poradí a funguje to. Tuším, že a teďkon, abych ale nevím, abych vás nějak neklamal, ale myslím, že to vůbec přechod DPM z overset, v overset meshi nebylo podporovaný ještě v nějakých starších verzích. Takže teďkon všechno je jinak, overset mesh a DPM, mělo by to fungovat. Teďko nějaká numerika, je tady nějaký nový zase numerický schéma, který by mělo pomáhat pro sítě, kde jsou jakoby špatné buňky. Mělo by si s nima být schopný poradit. Zapíná se, doufám, že to tu dobře čtu, ale zase v příkazovém řádku, takže není problém si to vyzkoušet. A tam, kde máte problémy s tím, že máte špatnou síť, i když upřímně řečeno ruku na srdce lidi, co síťují ve fluent meshingu v tom původním workflow, tak těžko udělají špatnou síť, že jo? To asi všichni vědí dneska už, ale kdyby náhodou někdo třeba chtěl zabrousit někam jinam, tak se může stát, že udělá špatnou síť. Je možný si prostě tady pomoct tím Gradient Quality Based a Solution and Quality Based. Můžete si to k tomu zapnout. Vidíte to, že to má dobrý jakoby vliv na to. Teďko je tady nějaká correction form, numeric used by default. Úplně přesně nevím zase, o čem to je, ale píšou tady, že teďko je to defaultní schéma, že to bylo prostě novinka 2020 R2. Pokud to chcete vypnout, tak samozřejmě zase máte v příkazovém řádku možnost. A to, co to dělá, by to mělo především udělat to, že když počítáte double precision, tak byste měli při kaplovaném solveru pětkrát zrovna zhruba zvýšit rychlost těch výpočtů. Mělo by to samozřejmě znížit floating point errors a tak dále, to se píše vždycky, že jo. Takže tomu zase, kdyby s tím měl někdo problém, tak vypnout to jde. Co je zase důležitý a proč vlastně tu numeriku sem dávám, to si myslím, že je zajímavý, že mají solid motion specification. My jsme vždycky měli frame motion, mesh motion a najednou je tady nový zaškrtávátko, jakoby, doufám, že je nový, teď jsem to neověřoval, solid motion. To znamená, že když máte dva solidy, které se vůči sobě pohybujou, tak doteďka, a upřímně řečeno jsem nikdy vlastně nepočítal dva solidy, které se vůči sobě pohybujou, ale zase je to nějaký zlepšení pro ty převodovkáře, takhle to nějak vnímám, tak dneska už to má speciální model, byly s tím dřív jakoby problémy, dneska pokud máte dva solidy, které se pohybujou, tak je zapnete jako solid motion a nastavíte jim ten pohyb pro sebe. Oni ví, že jsou to dva pohyby, které se pohybujou na sebe, respektive solid nemusí se pohybovat oba, může to být jeden solid, který se pohybuje po druhým, což jsou prostě nějaký třeba brzdy a tak dále. A samozřejmě jde to kombinovat, můžete mít MRF, nebo takhle možná teď zase koukám na ten text. Dřív se to používalo jako MRF, nefungovalo to dobře. Dneska se to nedělá MRF, dělá se to tím solid motion, pokud se vám solid pohybuje po jiném solidu. A samozřejmě můžete to kombinovat, můžete v tom mít i třeba další jakoby fluid, který se kolem toho pohybuje a který je MRF. No, takže zase nějaká novinka. Koukněte na to pro ty z vás, co to používají. No, je tady nějaký anisotropic mesh adaptation, takže nějaká nová adaptace sítě. Je tady nějaký příklad na externí aerodynamiku. Já když na to koukám, tak samozřejmě vidím, že tady je víc buněk, ale vůbec nevidím nikde nějaký zjemnění nebo něco. Mám pocit, že ty obrázky jsou stejný. Nevím, jestli to není nějaký bug. Ale je tady prostě nějaký teďkon anisotropní mesh adaptation. Je to zase novinka, která by to nějakým způsobem měla zlepšit. A zlepšit, tady vidíte to Y+, podle kterého se to třeba jakoby nějakým způsobem adaptuje, že se dostanou tam, kam potřebují 1,2, což je ta krásná, jakoby krásná práce, level 4. Teď jsou tu nějaké věci pro adjoint, to bych vlastně nechal bejt, to bych jenom přeskočil, protože vím, že tomu adjointu se jakoby obecně lidi moc nevěnujou, což je asi škoda, protože zase bych jenom řekl, že adjoint má teď strašně moc nových funkcí, strašně se tomu jakoby věnuje ANSYS, hrozně to jakoby preferuje teďkon a zlepšuje a musím říct, že kam my adjointem šáhneme, tak snižujeme tlakové ztráty v řádu desítek procent. A určitě pro ty z vás, kteří o tom uvažujou, tak asi doporučuju v tenhle ten moment, že už asi dospěla ta doba, kdy ten adjoint vás může hodně posunout dopředu a je třeba asi zvážit nějaké školení nebo minimálně nějakou konzultaci s námi a rozjet to, ty adjointy. Myslím si, že je to super věc. Kdo to začal teď používat a tím lidem my se teď věnujeme jakoby individuálně, tak věřím tomu, že to dokáže i tu firmu obecně dost posunout dopředu. A pro ty z vás, co to nepoužívají, dejte určitě vědět. Vidíte, že těch novinek je tady celá řada.
co všechno to s tím edge jointem umí nebo neumí. Je tady nějaký heat transfer radiation. To nevím, jestli asi nenechám na příště do nějaký ty speciální prezentace, to asi schovám, protože těch slidů je relativně hodně. Toho času už je málo. Nechci to přetáhnout. Ukážu vám, že jsem na nějakém 80. slidu. Ještě tu mám vlastně 40 slidů novinek. Ta radiace, respektive ty přestupy tepla, jsou vlastně především o nějakém interfejsu. No, vidíte, jenom v rychlosti ještě jsou tady ty moving mesh a overset mesh. A je tady zase HPC, že se zrychlilo. To je asi každému jasný, co se s každou novou verzí zrychlí. Možná jenom bych v rychlosti přeci jenom ten heat transfer tady projel. Ukázal bych, že ten heat transfer je hodně o zlepšování mesh interfejsů. A je to hodně o tom, že když je generujete dneska, tak se vám zrychlí třeba ta rychlost generace těch interfejsů a je to zase o nějakém managementu celých těch interfejsů, jak to funguje nebo nefunguje. Jo, zase samozřejmě asi se o tom podrobně zmíním třeba při tom velkém workshopu pro tu multifázi nebo při tom overset mesh, abych vás nějak o to jakoby neochudil v tenhle moment. Je tady zase samozřejmě zlepšení toho nějakého Monte Carla. To teď asi rychle nenajdu. Když takhle o tom přemýšlím, zase radiace zlepšili Monte Carlo, S2S Surface Mesh, Solar kalkulátor teď je pro Monte Carlo a Discrete Ordinates model. Tak, radiační model compatibility s Euler multifázovým modelem, což dřív taky nebylo. To je z mý strany teď vlastně všechno. Je tady ještě nějaká akustika, tu taky z kraju někam jinam, jsou to 4 slidy. Koho by to zajímalo, tak to pošlu. Jeden ten slide je na tom, že dokážou tu akustiku spojit s ANSYS VR Experiments. To si myslím, že zase s těma našimi zákazníkama, kteří se akustice věnují, tak řešíme individuálně v tenhle ten moment. Tak, vidíte, že těch věcí je prostě strašně moc. Je tady zase nějaké zlepšení na Fluent Structure Model, to znamená pro ty z vás, kteří počítají pevnost Fluentem a upřímně zase nikoho takového zatím neznám, protože je to nová věc, začalo to být použitelný možná v minulé verzi, tak jsou tady zase nějaké 3-4 slidy, takže tahle věc jakoby taky nespí, ta pevnost do toho Fluentu je nějakým způsobem dál implementovaná. Moving Mesh jsem říkal, že udělám speciální WebEx dál. Čas se nám naplnil. Děkuju vám strašně moc za pozornost. Jsem strašně rád, že jsme se tady takhle spolu zase potkali. Mějte se krásně, ať se vám všem daří.